Ne, Mikčo, ty mi to kazíš. No tak jdi do piči. Já jdu za... Počkej, Ivane, puš mi tu pálku na chvilku. Můžeš si učit? On tady někdo držkoval, ví. No, ale nemlaď mi do věcí! Čemu se směje? Mikčo. Já se chci jenom promluvit, prosím, pojď do mojí kanceláře, pojď. Ne, nejdu do tvý kanceláře. Mikčo, pojď do mojí kanceláře. Ne, nejdu do tvý kanceláře. Potřebuji si seriózně promluvit o tvém přístupu k práci. A co tvůj přístup k práci? Kde je Baštyho hlava a vozej, kurva? No pojď, já se promluvím asi, pojď. Pojď se tady ke mně usadit, prosím. Přichystal jsem pro nás 2 slemky. Jo, šikana, šéfe. Tak, posaď se tady. Ivane, počkej, počkej. Ivane, prosím. Opust moji kancelář. Kdo si myslíš, že seš? Tohle je moje lobby. Vypadni ty, plešatej, kokote. S kým se bavíš? Co si myslí, ne? Mikčo, myslí? co je ti v pořádku? Dělat si prdel a zasměšovat svýho nadřízenýho. Ano. Já mám problém s autoritama, šéfe. Abych ji zajebal. Počkej, šéfe, ale to je šikana. Nikolo. Šéfe. Nikolo, tak pojď sem. Hned. Tak pojď si se mnou promluvit tady do mé kanceláře. Jdeš do píči, to je můj kancelář. Kámo, který jsem jí proletěl? Nevím, kámo. Dobrý. Pojď si promluvit. Chceš pálku? Co píš, že si Tam něco umřelo a jsme šokouli. Je tam nějaká díra, Ivane? Není. Tak to musel vymyslet alternativní kázeňský postih. A ty nechceš pálku? Ivane, to spadneš, umřeš. Ivane, dosuneš tam ten počítač, prosím tě, já potřebuji vyzkoušet co. Počkej, to máme ještě ten server ještě. No počkej, kámo, ale mě to... Server. Ne, musíš vydělávat peníze, dělej, jdi makat. Kde? Tak budeme jít tam držet spolu. Ticha. Teď ji pustí. Tady.